Tak v tej hodine sme chceli zamieriť na rodinnú bohoslužbu. Tak tady máme knihy vzadu, chceme dať každej rodine knihu zadarmo, tak každý z vás môžete mít knihu zadarmo. A môj plán není opakovať všechno, co je v té knize, tak musíte prečíst tú knihu, ale je to malá kniha, prečtete asi za hodinu, možno dvě hodiny, nevím, jak záleží na vás, jak rychle čtete, ale doufám, že vezmete tu knihu. Co se mi líbí, že historicky ukazuje, jaká priorita měla rodinné uctívání nebo rodinná bohoslužba. My jsme zapásili s tím, jak přeložit název. A doslovně v angličtině to bylo rodinné uctívání. Ale v skutečnosti to popisuje, jak uctíváme doma jako rodina. A to je jako samozřejmě bohoslužba, co se tam děje. Tak můžete přečíst. Historické popisuje, jak to bylo součást církve i nějaký význaný v historii církve. A dneska si myslím, že rodina bohoslužba jako ztratila svou priority v rodinách. Jak chceme zdůraznit, že musíme doma uctívat, že nesmíme očekávat, že naše děti se naučí uctívat někde jinde. Proto chtěl bych to hodně zaměřit na uctívání a doufám, že možná někteří z vás, možná už děláte ty rodinné bohoslužby doma, můžete i sdílet, jako co děláte nebo co je pozbuzující pro vaše rodinu a tak dále. Ale v Bibli vidíme, že to bylo součást života božích lidí. Například Jozua 24, verš 15, Jozua řekl, jestliže je však ve vašich očích nežádoucí, abyste sloužili Hospodinu, vyberte si dnes, komu budete sloužit. Zda Bohům, kterým sloužili vaši otcovi, když byli za řekou, nebo zda Bohům Emorejců, když sídlíte v jejich zemi. Já a můj dům budeme sloužit Hospodinu. Tak máme mít takové oddanost na svých srdcích, že naše rodina za každou cenu budeme uctívat a sloužit Hospodinu. Náš Bůh, Pán, Stvořitel, Spasitel. Bůh očekával, že Abraham bude učit jeho rodinu, jeho děti, Genesis 18:19. Pán Bůh řekl, neboť jsem se s ním splížil, takže přikáže svým synům a svému domu po sobě, aby zachovovali Hospodinovu cestu a konali spravedlnost a právo, aby Hospodin Abrahamovi naplnil to, co o něm řekl. Tak Bůh vybral Abrahama a očekával, že bude učit jeho děti, že bude je vést podle Božího slova, podle Božího zákona. A včera jsme přečetli, a proto nepřečtu zase, Deuteronomium kapitola 6, verš 1 až 9, když Pán Bůh přikázal, aby Izrael učili své děti, aby se báli Boha, aby zachovávali jeho přikázání, aby milovali Boha, aby učili své děti a vnoučata Boží zákon. A dneska Bůh očekává, že budeme učit naše rodiny. Učení děti je součást našich životů denně. To je něco, které denně děláme. Nemusíme mít nějaké oficiální setkání, abychom učili naše děti. Měli bychom učit naše děti, jak Deuteronomium říká, že když ležíme, když sedíme, když chodíme, když stáváme. To by mělo být něco, které je součást našich životů pravidelně. Když jsme v zoo s dětmi, když se díváme na ty zvířata, chceme zdůraznit Boží stvořený. Bůh je úžasný stvořitel, že jo? Podívejte se, že stvořil, já nevím, lvy a ty ptáky a jak
kreativní je Bůh, jak veľký je Bůh a Boží mysl. A zdůraznit Boží vlastnosti a charakter, když učíme, je, když ukázíme, jak veľký je Bůh v jeho stvoření. Když uklízíme barák, něco doma, vyčistíme něco, můžeme zdůraznit důležitost mít čisté srdce, čisté svědomí, že Bůh chce, abychom žili čisté životy. Když jsme v supermarketu nebo v restauraci, můžeme o tom, když koupíme potraviny, jak Bůh postará se o nás. Když zaleváme kytky nebo na zahradě nebo něco, stejně jak ty rostliny potřebují vodu, tak i my potřebujeme Boží slovo, abychom vyrostli, abychom byli zdraví a silní. Když děláme strandu spolu, když jsme na dovolenou nebo někam, nebo aquapark, nebo někde, můžeme o tom mluvit, jak bychom měli být vděční Pánu, že nám dal dost peněz, abychom mohli mít nějak dovolenou, nebo být v aquaparku, nebo kdekoliv, nebo cokoliv děláte. Když slyšíme, jak zpívají ptáci, jo, můžeme zdůraznit, že Bůh chce, abychom taky zpívali. Bůh rád slyší uctívány a písně jeho lidí. Měli bychom vyjádřit věčnost k Pánu. Hledat možnosti vyjádřit věčnost za věci. Jo, děkuji za to. Často lidi nejsou věční v společnosti, že jo. To je něco, který miluje Boha, který je věčný za jeho požehnání, jeho milost. Tak neustále hledáme možnosti učit naše děti, ale taky chceme mít oficiální učení doma, když učíme naše děti Boží pravdu. Učíme naše děti Boží slovo. Protože největší vliv můžeš mít v životě tvých dětí je, že učíš je milovat Boha. A to je není jen skrze tvůj život nebo skrze aktivity, jak jsem teď nazýval, různé možnosti nebo aktivity, ale oficiálně chceme studovat spolu Boží slovo. A nesmíme očekávat, že církev bude učit naše děti Bibli. Nesmíme očekávat, že v besídce naučí všechno, co potřebují o Bibli, o Ježíši, o spásení. Nesmíme být závislí na církvi, aby vychovovali naše děti a učili naše děti teologii. Ne, my musíme být teologové v rodině. Učit naše děti doktrinu. Učit naše děti zdravé učení. Učit naše děti evangeliem. Učit je různé aspekty evangeliem. Ospravedlněný, posvěcený, odpuštěný. Různé oblasti evangelia. Oni by měli se naučit ty věci o nás a ne doufat, že někdo ve sboru nebo kazatel bude učit naše děti takové věci. A nejlepší místo se naučit takové věci je doma, kde nic nás netlačí, nemusíme spěchat, jsme spolu, jsme doma. Učíme naše děti o církvi, jak jsme o tom mluvili před chvilkou. Chceme učit naše děti o uctívání, důležitost uctívání, učit je, jak uctívat. Učit děti, proč zpíváme, proč oni by měli zpívat, kde zpíváme. Je to forma modlitby, je to forma, jak chválíme Boha, forma uctívání. Je to jeden způsob, jak dáváme nebo svědčíme o tom, co Bůh už udělal v našich životech. Některé písně jsou jako svědectví Boží jednání v našich životech, někteří písně zvěstují evangeliem, některé písně vyvyšuje Boha, velebí ho. Tak chceme učit naše děti o uctívání. Ale denně naše děti potřebují instrukce. Denně naše děti potřebují učení. A my jsme pastýřem, my jsme pastorem naše rodiny. Ty jsi pastor doma, tvé rodiny. A denně měli bychom samozřejmě číst Bibli s dětmi, učit je biblické pravdy.
Často deti majú tie detské Bible, kde sú veľmi malé. Samozrejme, nechceme otevřiť Bibli a kázať kázané, ktoré vôbec nerozumie. Chceme mluvit podľa jejich úrovny, aby mohli pochopiť. Je to nutné používať ilustrace ze života, aby mohli stotožniť s tou pravdou v Bibli. Ale ako vidíme v Nehemiáši, kapitola 8, verš 8 říká, že četli z knihy Božího zákona po oddílech a vykládali smysl, aby všichni rozuměli tomu, co se četlo. Tak to není dostatečné jen přečíst Bibli doma, říct, hele, jsme dneska přečetli nějaký verš nebo nějakou kapitolu. Ne, chceme, aby děti pochopili, co jsme přečetli. Záměr kázaný, záměr učený je, že člověk bude pochopit možná něco nového nebo být připomenutý něčeho, který se naučil v minulosti. Tak klíč pro nás je pochopený. Nejenom, že jsme přečetli. Nemůžeme říct, hele, jsme dneska přečetli 5 veršů a nikdo neví, o čem to bylo. A chceme denně se modlit. Nemusí být dlouhý, ale chceme učit naše děti se modlit. Ježíš učil jeho učedníky, jak se modlit. Nemyslíte si, že měli bychom učit naše děti, jak se modlit? Jak Ježíš učil dospělé jeho učedníky, jak se modlit? Samozřejmě je to nutné pro nás učit naše děti, že máme chválit Boha, kde se modlíme, chceme velebit ho, jak vidíme v Oče náš, kde Ježíš řekl, že velebil Boha, tak jak chceme vyznat své hříchy k Pánu, chceme učit naše děti důležitost vyznat hříchy, vyznat naše slabosti a chyby a hříchy, které jsme učinili a učinit pokány, odvrátit se od toho, neopakovat to, ale obrátit se k Pánu, chodit s Pánem. Děkovány, chceme je naučit poděkovat Bohu a děkovat mu pravidelně. A potom prosit, že nejenom chceme se modlit za naše potřeby a prosit Boha za peníze nebo zdraví, nebo já nevím, nějaké věci, které často slyšíme, ale chceme učit naše děti, aby se modlili za další lidi. Za koho ve sboru můžeme dnes večer se modlit? Jo? My se snažíme v naše rodině, my se snažíme střídat lidi, nebo modlit se skrze sbor za každou rodinu, nebo za ty svobodné lidi, jo? Za Jardu dneska, za já nevím, Betty zítra, nebo chceme se modlit za různé lidi ve sboru, aby nebyli zaměřeni pouze na sebe, pouze na své tohy a své potřeby, ale chceme se modlit za další lidi, chceme se modlit za misionáře. Máme různé karty, které asi je tam 50-60 misionářů. A chceme se modlit za ty rodiny, kteří obětují jejich životy pro Pána někde ve světě, v Africe, já nevím, v Evropě, v Jižní Americe nebo někde, kde ještě není kázáno evangelium. Tak je to klíčové, že učíme naše děti se modlit. Chceme učit naše děti uctívat, zpívat. Tak možná doma nemáte, nebo možná máte nějaký zpěvník nebo kancionál. My máme nějaké kancionál v angličtině a střídáme, jako kdo vybere další písen. Číslo 230 nebo 150, jo? Tak zpíváme spolu. Tak chceme uctívat Boha spolu. Chceme ho chválit. Pokud nemáš takový zpěvník nebo kancionál, tak můžeš koupit nebo můžeš vytvořit tvoje. Jo? Možná můžeš vybrat 50 písně, které se vám líbí. A zpívat to spolu. A učit naše děti, že chceme zpívat písně, které jsou biblické pravdivé, protože jsou nějaké špatné písně, které občas slyším ve zborech. Jo? Ale chceme zpívat písně, které jsou doktrinálně správně. Protože Pán Ježíš řekl, že když uctíváme Pána, máme ho uctívat v duchu a v pravdě. To znamená, že nejenom, že kázané jsou pravdivé, ale i písně jsou pravdivé.
A napríklad, ja som používal nejaké písne na ilustrácii, že sú písne, ktoré přivítá Boží prítomnosť, jo, přijď mezi námi. Ale víš, co, Bůh už je mezi námi. Nemusí být dva nebo tři, to není ani správně pochopený tohoto verše v kontextu. A chceme učit naše děti, že Bůh je všude přítomný. Nemusíme pozvat ho, aby byl s námi, už je s námi. Pokud Bůh není s tebou, to není, že Bůh tě opustil, to je, že ty jsi opustil Boha. Tak chceme zdůraznit pravdu, když uctíváme Boha. A naučit se verši z paměti spolu. A to je klíčové, protože jak žalmista řekl, že Boží slovo v jeho srdci, naučil se Boží slovo z paměti, je to v jeho srdci. A Bůh používá to, když čelíme pokušený, Duch svatý nám připomíná nějakého verše, nebo budeme mít nějakou krizi, nebo těžkosti, nebo něco přijde a nějaký verš přijde a potom řekneme, můžeme pozbuzovat někoho, který možná někdo ve sboru je zklamaný, nebo smutný, nebo zažije zarmutek, nebo něco. Tak můžeme ukázat dětem, jak důležité to je se naučit verše z paměti. Někteří lidi čtou různé biblické knihy, možná Poutníkova cesta nebo nějaké další kniha může přečíst spolu. My se snažíme číst, z nás jsme děti občas nějaké biografie křesťanů, kteří utrpěli pro Krista, kteří zažili těžkosti v jejich životech a vytrvávali, jaké věrní byli, jak Bůh je používal, byli závislí na Bohu v modlitbách a tak dále. Tak je spoustu věcí, které můžeme dělat v rodině, ale je to důležité, že denně se scházíme jako rodinu, nemusí být dlouhý, ale uctívat Boha spolu. Včera jsem se vás zeptal, kolik z vás jste měli otáčku, který vás vedl nebo učil Boží slovo, asi dva lidi. Kolik z vás jste měli rodinou Bohu službu? Jeden, dva, tři, čtyři. Oh, máme další lidi dneska. Jo, tak to je vzácný. Já jsem řekl mým dětem minulý týden, můj celý život jsme neměli ani jednou rodinnou bohoslužbu. Ani jednou jsme nespívali písen chvály k Pánu. Ani jednou jsme se nemodlili jako rodinu, jako uctívány. Ale to by mělo být běžné v církvi. To by mělo být samozřejmost církvi. A tady uvidíte, že v minulosti to bylo jako samozřejmost, že budete mít, že my jako křesťané budeme mít rodinnou bohoslužbu. Že my jako muži vedeme naše rodiny uctívány Boha. A proto chceme vám dát tuto knihu, abyste viděli, že to není něco, které jsme vymysleli, protože někdo mi řekl, že to je dobrý nápad. To ne, ale historické, je to něco, které vidíme v Biblii, něco, které vidíme v historii církvy, je to něco, které by mělo být běžné v našich zborech, běžné v našich rodinách. A naše motivace je neprve, že Bible učí, že máme učit naše děti. Deuteronomium 6. Už jsme to věděli, už jsme přečetli. Jozua, Abraham a další učili jejich děti Boží slovo, Boží pravdu, jak milovat Boha. A náš motivace je, že chceme to dělat, protože Bůh očekává, že budeme učit a vést naše rodiny. Další motivace je, protože chceme, aby naše děti poznali Krista. Já si myslím, že dvě, určitě jeden z našich dětí poznali Krista skrze naše studii Evangelia Matoše. Nikdy nezapomenu, jak jsme přečetli skrze Evangelia Matoše, samozřejmě několik měsíců, ale jedno z našich dětí řekli, že chtěli se odevzat svůj život k Pánu. Chtěl se učinit pokání, obrátit se ke Kristu, protože jsme studovali život Ježíše Krista. Chceme evangelizovat naše děti.
Tak máme príležitosť každý deň evangelizovať naše deti. To je úžasná výsada. A nikto nemôže to zastaviť, že jo. Stát nepřijde a budu poslouchat, co děláte, co učíte doma. Můžete učit vaše děti doma. A snažit se je vést ke Kristu skrze učení Evangelia Ježíše Krista. Naše motivace je, protože je to pro nás radost uctívat. Uctívaný není něco, které jen děláme v shromáždění. Jen děláme v neděli. Děláme to denně. Měli bychom uctívat Boha denně v našich životech jako jednotlivce, co Pavel řekl v Korinském 10. Možná někdo může říct paměti, ale neznám verš paměti v češtině. 1. Korinským 10.31. Kde žijeme, kde pijeme, cokoliv děláme, děláme Boží slávě. Znáte ten verš, jo? Tak to znamená, že všechno, co děláme, děláme k Boží slávě, kde žijeme, kde pijeme, a proto, kde žijeme, modlíme se. Děkujeme Bohu za jídlo, které nám dal. Tak uctíváme Boha, kde žijeme jako rodina, kde máme snídaní, oběd, večeři, kdykoliv jíme spolu. Uctíváme Boha skrze to, že modlíme se a děkujeme Bohu za jídlo, které mám. A když vidíš Ježíše v Novém zákoně, vždycky, než Ježíš se jí, on se modlí, on poděkoval Bohu. Tak to by mělo být přirozeně pro nás. To děti by neměly vidět, jak křesťané se modlí před jídlem ve sboru, když je zborový oběd nebo něco. Ne, je to něco, které děláme každý den, třikrát denně. Tak, chceme učit naše motivace, protože chceme uctívat Boha, nejenom když jíme, ale když se scházíme spolu. Tady vidíte obrázek, tady je stůl, tady je Bible, tady je kanciano, tady je jídlo. Jo, že, protože ty věci chceme dělat spolu. A další motivace může být, protože budete mít dobré memories. Nevím, které slovo používat. Vzpomínky. Díky. Měl jsem asi tři slova na hlavě. Vzpomínky, jo, že jak jsem řekl, pamatuju, když jedno dítě chtěl se obrátit ke Kristu během rodiny bohoslužby. Tak, ale prakticky musíme mít plán. Musíme pochopit důležitost toho, že Bůh to vyžaduje to od nás. A v Biblii vidíme ty věrné otce, které vedli a učili své děti Boží slovo. A potom vidíme špatné ilustrace v Biblii. Byli i knězi, Eli a i David, vypadali, že byli docela špatné otcové, protože když jejich děti byli v hříchu, nekonfrontovali své děti, nepokárali své děti, nevidíme, jak zdůraznili, že musí poslouchat Boha a jeho slovo. Ale my chceme být věrní otcové, chceme učit naše děti. A proto je to důležité, že máme nějaký plán. Tak nevím, jestli to už děláte nebo ne, ale chtěl bych slyšet od několika z vás. Ale mít konkrétní plán a musím říct, že to nemusí být dlouhý. Jo? Možná 15-20 minut bude dostatečný. A děti, když jsou malé, nemají dlouhé pozornost, jo? Že nemůžu tam sedět a poslouchat kázny od tebe na hodinu každý večer. Ale aspoň 15-20 minut denně se sejít spolu jako rodinu, mít nějaké slovo z písma, anebo možná máš dětskou Bibli, kde jsou malé, možná má obrázky, můžeš jim ukázat obrázky a vysvětlit, co se děje v obrázku a co Pán Bůh dělá, zdůraznit Boží charakter v tom, kde se to učí, zdůraznit, proč tento příběh je v Bibli a co to nás učí, co můžeme se naučit o Bohu z tohoto příběha. Jak Bůh jednal v té situaci, jak Bůh proměnil života člověka nebo cokoliv je smysl tohoto příběha. Nechceme jen mluvit, a to není hezky, že jak Pán Bůh zachránil Davida, když byl jamě lvové,
Samozrejme je to dobrý, ale chceme zdôrazniť viernosť Daniela, viernosť Boha a v tom učiť biblické pravdy, kde učíme naše deti tí príbehy. A možno čím starší budú deti, tým ďalší možno budete chtít studovať nejaký verš nebo text. Ale musím říct, že mám kamaráda tady v Evropě a mají hrody na bohoslužbu a nejříkám, nepřeháním, 2 až 3 hodiny denně, každý den. A jedno jsem je navštěvil, protože pozval mě, abych tam něco učil. A řekl, jo, můžeš být součást naše rodné uctívání, rodné bohoslužby. Tak jsem řekl, dobře, já zajímám je, co děláte, jo. Ale neočekával jsem, že to bude 2 až 3 hodiny. Čtou 10 kapitol denně z Bible, čtou další kapitolu z nějaké křesťanské knihy a potom zpívají několik písně z kancionálu, potom se modlí, potom se učí z paměti kapitoly v Biblii, opravdu kapitoly se neučí spolu, verš po verši. A je to 2 až 3 hodiny. A on zve lidi v městě, aby byli s nimi. Jo. A tam jsem spal 2 nebo 3 noci. Tam jsem byl první noc a druhý. A byl tam další kamarád z Ameriky, který tady byl. A učil taky na seminář, který nabídli. Řekli mi, jo, tak můžete být s námi dnes večer. A my dva řekli, ne, půjdeme spát. Jo. Tak to je velmi extrémní, musím říct, jo. Ale víš, co je smutné, je, že neříkám to radostně, ale jejich nejstarší dcera opustila křesťanství a našla nějakého muslima na internet, opustila rodinu a je součást islamského státu dneska. Bydlí v nějaké zemi, kdež zažili jej celý život takové rodné bohoslužby. Tak to nechci říct, jen protože máš rodné bohoslužbu, můžeš mít nejdelší rodné bohoslužbu a zároveň tvoje děti můžou opustit Krista. Jo. Musí být rovnou váhu samozřejmě. Jo. A proto říkám, že nemusí být 2-3 hodiny. Ale chceme aspoň mít denně. Chceme učit naše děti. A já věřím, že jsou další důvody, proč ta dcera měla problémy a nechci o tom mluvit, jo, ale jen nesmíme myslet, že jen protože máme denně nějakou bohoslužbu nebo nějaké setkání, že všechno bude dokonalé, protože nemusí být a nebude. Ale máš daleko větší pravděpodobnost, že tvoje děti poznají Krista, kde denně zjistíš evangelium, kde denně uctíváte spolu Boha. Tak, ale neprve musíš mít nějaký plán a to je nejlepší mít jako, a být konsistentný, jako být důsledný v tom, jak mít stejný čas denně, stejné místo, jo, abys vytvořil nějaký zvyk, nějaký čas, kde je to teď čas na rodinnou bohoslužbu. Tak jestli jsi jako já, jako pastor starší často pracuješ večer, protože lidi jsou doma, lidi nepracují, je biblická hodina, nebo mládež, nebo děti možná budou mít nějaké aktivity, může být součást nějakých sportů nebo něco, tak nechci říct jako kdy, ale je to lepší najít nějaký čas, který je vhodný pro vaše rodinu. A možná každý den je jinak, tak možná máte napsat rozvrchu, denní rozvrch. Jo? Dneska v ten čas budeme mít rodinnou bohoslužbu. Jak říkám, že nemusí být dlouhý, aspoň 15 minut, modlit se spolu, číst Boží slovo spolu, vysvětlit, co jsme přečetli. A nevím, co jsem řekl první, modlitba, čtení, studií písma, uctívání, zpívání. A jsou klíčové součásti rodiny bohoslužby. A to má být významné, jo? Že to je zbytečné jen přečíst něco a nikdo neví, co to bylo. Krátká modlitba bez srdce
a krátké píseň, ktoré jen deláte co nejrychleji, abyste mohli jít ven nebo něco. Ne, to má být významný. A chceme, aby děti se naučili biblickou pravdu. A to by mělo být jako radost. Jako, ne jako nudné, ne tak vážný, že nikdo nemůže mluvit, nikdo nemůže se smát. Často se smějeme, když máme rodinu bohoslužbu a manželka mi říká, že to nesmí být tak legračný někdy, jo? Ale není, že děláme legrace z Bible, ale možná něco přijde na mysl, nějakou ilustrace nebo něco a řekneme něco vtipného. Jo? A tak to by mělo být radost pro nás být spolu, ne jako nuda, že musíme to udělat zase. Jo? Tak to nechceme. Ale otázka je, jestli už uctíváte Boha takhle jako rodina. A když čteme písmu, já jsem dostal nápad, nevím proč, ale poprvé od Paula Washera, když tady byl před pár měsíců. Já jsem nikdy neslyšel, co oni dělají předtím, ale řekl, že přečtou skrze, já nevím, nějakou kapitolu. Začali jsme to dělat potom s knihou Přísloví. Jedno dítě, teď naše děti jsou starší, ale jedno dítě přečte nějaký verš a potom vysvětlí, co to znamená. Další dítě přečte další verš a vysvětlí, co to znamená. Protože víte, jak přišlo, často každý verš je něco trochu jiného. Jo. A nebo možná čtete spolu evangelie. Jo. Možná jeden večer jedno dítě přečte 3-4 verše, které je příběh něco v životě Ježíše. Tak dítě může nějak vysvětlit. A potom samozřejmě, možná nemůže vysvětlit všechno, nebo nerozumí, tak to je příležitost pro tebe jako přidat a pomáhat, vysvětlit a učit je. A učit je, jak studovat písmo, učit je, jak pozorovat, co se děje v textu, učit je, jak používat otázky, jako proč to dělali, kde to bylo, jak to udělali. Jo? A ptát se věci, a to je, jak studujeme písmo, abychom pochopili, co se děje, co je smysl toho, co je hlavní myšlenka v textu. Protože chceme mít správný význam. Pokud nevíte, co to znamená, tak je to marnost, že jo? Protože písmo je v významu Bible. Můžeme číst 10 verše a allegorizovat to, vymyslet nějaký hezký příběh, ale pokud to není význam textu, pokud to nekomunikuje, co autor měl na mysl, kde napsal, co chtěl komunikovat, co Bůh chtěl komunikovat, pokud to nemáš, ten pravý význam, jediný význam, tak nemáš písmo. Máš tvůj názor, tvůj vymysl, tvůj allegorizace textu, ale nemáš písmo. Protože písmo je ve významu Bible. Tak vždycky chceme učit naše děti, co to znamená. Bible vždycky má jeden význam, ale má mnoho aplikace. Jo? Můžeme vidět význam tohoto textu a ukázat, jak můžeme aplikovat tu pravdu, biblickou pravdu, v různých aspektech v našich životech. Tak to je klíčové. Protože to je zbytečné číst Bible, nevědět, co to znamená a nemít aplikaci. Naše děti potřebují pomoc aplikovat Boží slovo. Tak, jestli chceme mít zdravé sbory, silné sbory, musíme mít zdravé a silné duchovné rodiny. A proto chtěl jsem o tom dneska mluvit trochu, ale nechci mluvit sám a chtěl bych slyšet od vás, možná co děláte ve vaše rodině, co je pozbuzující pro vás, a možná děláte něco jiného, než jsem už řekl. A jak jsem řekl, že jsem se naučil něco nového od Paula Washera, když tady byl, nevím, kdy to bylo, v únoru. A tak možná můžeme se naučit o tebe. Jo. Tak. A já jsem se zeptal Chrisa, jestli taky může něco říct. On je pastor ve sboru. Je starší bratr, který
nevypadá tak mladý, ale už má 51 let. Říkám mu, že vypadá jako má 37, jo. Ale je zbožný muž, učí biblické poradenství, tak za chvilku on přijde a řekne pár slov.